Čau, vítejte u prvního dílu a takový menší ukázky na Northern Lights od studia Madgoat. Dostal jsem tuhle hru s tím, že vyšla už někdy před rokem, plus minus teda, a prošla poměrně dost masivním updatem. Momentálně mi připomíná něco, jakoby prvky z Green Hell, částečně z Forestu, je to takový zajímavý mix. Odehrává se to teda na Sibiři, nebo prostě vyloženě někde na Arktidě. A vypadá to poměrně pěkně, já už jsem něco malinko nahrál, přinejmenším, aby jsem si tu hru trošinku osahal a neběhal tady jak blbec. Což teda asi budu běhat stejně, ale abych zjistil aspoň nějaký základní mechaniky. Takže jdeme na to, necháme si tady zatím asi základní nastavení a trošinku se na to mrknem. Mimochodem čeština do toho snad asi ještě ani není, popravdě ani jsem se nedíval. Máme teda single player a jdeme na to. Tak tady se to možná na chvilinku kousne, ale vypadá to, že možná ani. Jo, takže tady se mi to kouše tak nějak běžně. Ale v pořádku, během chvilinky se to načte a bude to dobrý. Tak žádnou nějakou úvodní animaci zatím nemáme, akorát, že je 13. září, severní Sibiř. No a uvidíme, kde nás to vyplivne, protože ta mapa je opravdu velká. A tím myslím, jakože opravdu velká. Můžeme se na to ostatně podívat. Hodilo nás to sem k rybníčku, mě to zatím... Poprvé mě to hodilo sem, po druhé mě to hodilo sem. Nebo sem, teď se nejsem jistý. Asi sem. Takže uvidíme. Momentálně se vyskytujeme tedy zde. A tohle by měly být vrstevnice, pokud se nemýlím. Každopádně podíváme se tu na to, jestli tady máme něco zajímavého. Můžeme tady samozřejmě sbírat věci, což je poměrně důležitý. Hele, jelen. Je tady nějaká flora a můžeme najít různé bylinky, houby, bobulky. A má být opatrný, protože některý mohou být jedovatý. Přesně tak. Tohle je kámen. Jo, inventář, jasně, že prostě co máme, takže to máme v inventáři. Já mám inventář teda hozený na tlačítko myši. Vypadá hodně podobně jako v Green Hell, kde tady vlastně máme zbraně, tady máme jídlo, pití. Tohle je místo na nějaký léky, uhlí a takovýhle záležitosti. Takový ty různé suroviny, jo, hlavní místo v báglu a tohle je místo na klacky, plenky, prkna a takovýhle záležitosti. Kameny, klasika, ty tady máme, můžeme sbírat jenom ty, které jsou, řekněme, nezasněžený. Tož vám možná tady brzy ukážu, jak vypadá zasněžený kámen. Jo, třeba tohle ta větev, ta nejde sebrat, protože ta je zasněžená. Tyhle nejsou zasněžený, takže ty jdou pozbírat. Kamení to samý, bylinky to samý, zasněžený prostě nejdou, nezasněžený jdou. Tady někde ještě bych sem potřeboval sebrat někde aspoň jedno hnízdo. A tady vidím bobulky. Já už to mám tak nějak jako malinko něco málo v merku. Dobře, podíváme se na kompas. Já bych se chtěl podívat směrem sem na jeho západ. Kompas je tady pod C-čkem. Takže tady máme sever. To znamená, že jeho západ je... Aj. Tady je jich. Jeho západ, jestli se nemýlim. A jestli se mýlim, tak prostě nemůžu používat kompas. Což je taky dost dobře možný. Já jsem docela zvyklý, že se mi objevuje právě nahoře vyloženě směr. A tady s tím budu asi malinko zápasit. Potřebujeme někam, kde je nějaký lesík, protože lesy jsou dobré. Já jsem to chtěl takhle, můžu chodit? Ne, nemůžu chodit, i když mám mapu. Škoda. Můžeme sebrat vajíčko, můžeme sebrat hnízdo. Teda, pokud se na to nakliknu správně. Vajíčko, hnízdo.
Hnízdo slouží samozřejmě jako podpalovač, tohle závěr popravdě ani nevím, co je. Máme tady crafting, základní úkoly, momentálně prostě dostat se z ostrova. Máme tady nějaký bylinky, zatím neznáme jakoby významy. Tohle vrací nějakou energii, mám takový pocit, bobulky dávají energii, trošku jídla a trošku vody. Účinky, jo, horečka, zlomená noha a podobné záležitosti, něco tady určitě brzy bude. Tak se znám. Skilly, co můžeme skillovat, je to prakticky stejný, jako bylo v Green Hell, takže lučišnictví, stahování, vaření, vyrábění, zapalování ohně a rybaření. Poznámky ještě nemáme žádný, můžeme tady vyrábět, zatím tady mám nějaký základní věci, uvidíme, co tu bude potom dál. Momentálně se teda vyrobíme dva nože, protože jeden potom ještě předěláme, jakmile se ženu něco dalšího. Máme tu ohničky, nějaký pasti základní, základní nějaký bydlení a nábytek, takže držáky na všechno možný, zatím jenom držáky na všechno možný, tak. Kámen si nějaký vezmem a já bych potřeboval nějaký ten les. Můžeme tady klidně malinko sprintit, jinak systém zdraví versus maximum vlastně jakoby energie je malinko podobný právě Green Hell, ale jenom malinko. Protože tady nejste limitovaný maximálním množstvím zdraví, co se týče energie. Ta energie vám postupně ubývá. Ale tyhle se kytičky jsem ještě nepřišel, na co jsou. Počkejte, máme... To byly stejný nebo byly různý? To byly stejný všechny. Já si myslím, že ve chvíli, kdy je uvařím, takže by tady něco být mohlo. Každopádně potřeboval bych najít nějakou osádku. My tady máme... Ježíš vlk. My tady máme... Dobře, hní se můžeme vzít ještě jedno taky. Vajíčka jíst nebudu, to by jsem dostal otravu jídlem, protože jsou syrová. Zatím. Já jsem si žádný neuvařil. Tohle je nějaká... To je jiná kytička, nebo je to stejná kytička? To je jiná kytička, ale tak tohle to ještě neznám ani. Každopádně, klacíky potřebujeme, těch budeme potřebovat spousty a spousty a spousty. Jo, hele, tady, ne, tak to nebyly zasněžený šutry, ani jeden. Koupičku můžeme vzít, tenhle je zasněžený. Jo, takže ten nemůžeme vzít. A já bych potřeboval aktuálně nějaké provazy. Provazy se tady vyskytují, tady jako různě na stromech. Mimochodem, tahle houba, jsem taky vůbec nepochopil, k čemu je. Alespoň zatím, člověk, vlastně ani nevím, jestli se tím otrávím nebo ne, mám takový pocit, že asi jo. Každopádně vařit nejde. Klesá mi teplota. Takže už mi začíná hrozit hypotermie, tady máme kolik je stupňů, nefouká skoro žádný vítr, ale klesá mi teplota těla. Což teda definitivně není dobrý. A provaz, první provaz. Tamhle nějaká srnka, což je super. Ne, že bych ji potřeboval, ale to je tak nějak jedno, můžeme se na ní podívat. Jop, tady krásně pobíhá, kousek vedle vlk. O, jak je ta příroda krásná, přívětivá. A co to melu. Ne, příroda je tady úplně naprosto zákeřná, zlá a nic vám neodpustí. Teda pravda, že já bych opravdu potřeboval tady někde najít nějakou vesničku nebo nějakou cestu. Tak je možné, že na této části mapy nic takového není, i když uvidíme. Hele, divoký prase, tak na to jsem tady popravdě ještě nenarazil. A mělo by být, vlastně ani nevím, jestli je nepřátelský, nebo... Nebo jestli je přátelský, jestli by na mě zaútočilo prostě bez váhání. Těžko říct. A zatím vypadá, že je docela v pohodě. Věřím tomu, že na vyšší obtížnost už by se na mě samozřejmě vrhlo. Protože... Tam to je v nastavení. To samozřejmě podle... Jsou tady čtyři úrovně obtížnosti. První, že tady nemáte žádný predátory. Druhá obtížnost je vlastně to, co mám já, že vlastně jsou docela jako v klidu. Třetí obtížnost je, že už jsou takový jako naštvanější, je tady méně surovin a podobně. A pak je... Vyloženě jako, že jsme tady kořist pro všechno prakticky. Takže spousta predátorů a útočí
poměrně už jakoby z dálky a je to docela masakr. Ne, že bych to zkoušel, ale ten popisek mluvil docela jasně. Takže z toho tak soudím. Já to tady mám, akorát, že tady ti predátoři jsou. Nejsou nějak extra teritoriální, což by na tu vyšší obtížnost už vlastně by byly. To znamená, že právě vlci třeba by si hlídali svoje území nějakým způsobem víc. Ale teď mám docela štěstí na ta lana, to je super. Takže my bychom si mohli možná už i vykraftit něco pořádnějšího. Takže určitě sekerku, určitě si vykraftíme oštěp. Ten potřebuje tady jeden nůž, proto jsem si vyrobil dva nože. Zkoušel jsem dokonce vyrobit si rybářský háček, že jo, s kusem provazu, takže ono to je poměrně jednoduchý. Ale zasekl jsem se na tom, že já jsem nenašel spot na rybaření. Takže předpokládám, že tady prostě opravdu existuje. Jo, tak jako by se měli teda teoreticky někam směr sever. Aha, takže směr sever. Severovýchod je někde tady. Takže musíme zhruba tímhle směrem. Já se pokusím teda dostat někam pryč z tohohle území, pokud mi to teda se nějak podaří. Už taky není úplně samozřejmé. Protože tady už objevím akorát tak maximálně nějaký další lana, teda ne, že bych ta lana nepotřeboval. Nějaký další rostlinky a možná nějaký šelmy. Tohle nevím, co je. To je nějaká sněhová závěj. Vypadá to, že možná třeba by tady něco mohlo být, ale jako vůbec nevím. K čemu by to mohlo být? Zajdá! Zajdu asi neňafnu. Zajdu asi možná i ňafnu. Tak jo, můžeme ho teda zharvestit. To se docela divím, že nezdrhá, takže to bylo překvapivě jednoduché. Tak máme nějaký kosti, máme králičí vozejčí kůži, tady máme jeho maso. Tohle jo, to je ta jedna houbička, ale tak to se mě zatím nějak netýká. Ta kůže a jedna kost. Kost můžeme harvestnout, z toho by v tu chvíli byly ty háčky. Je to vlastně opravdu stejný princip, jako byl právě v Green Hell, kde vlastně taky z tohohle byly právě háčky. A my tady dáme právě pěkně po té vrstevnici, abych to tady zkusil nějak překonat ty hory. No by to asi nebylo úplně ideální, zkusíme to. Vůbec nevím, kam to vede. Jo, nemám nejmenší ponětí. Tamhle nějaký jelen, každopádně toho zabít by nemusel být až tak velký problém. Ten by se dal tím oštěpem minimálně docela pěkně ukudlat, když přijdete ze zadu, jako docela na klid. Upřímně, jo, jako není to takovej průšvih. Tak máme tady nějaký mikrolesík. Samozřejmě stromy jdou kácet, já vám to se pokusím ideálně ukázat ve chvíli, kdy přijdu k nějakému lepšímu lesíku. A moment. There is a location nearby. The best way to find a location is by using your binocular. Jasně, ale dalekohledem tady aktuálně uvidím obrovský kulový, tak já už jsem zapomněl, čím ten bilokulár je. Véčko? Jo. Jo, můžeme si to tady malinko přiblížit, ale já tady vážně vidím prostě kulový. Takže asi tak. Up entry. Bychom tady měli... moment. To je zajímavé. Že by vesnička nebo něco podobného, to by bylo perfektní. Hele, kanec. Military base. Skvělý. To se teda bez pochyby hodí. Takže máme tady právě takhle nějaký pozůstatky civilizace. MRčko, no super. Výborně.
Můžeme se podívat do storage, tady máme, koukám, nějakou rage, jinak tady není nic v tomhle místě. Jo, to je jenom tohle. Kdyby se měl v ruce sekirku, tak některý nábytek můžeme zničit. Hele, tady je taky nějaký jídlo, merečko. Oh, tak tohle je dobrý. Jo, to je prázdná plechovka. To by se dalo hypoteticky taky na něco použít. Takže, to je tohle, prachy. Cash money, to se dá použít jako podpalovač samozřejmě. Scrap metal. Takže bych to potřeboval. Oh, máme tady kalhoty. Tyhle kalhoty mají velkou odolnost proti chladu. Ale budeme s nima trošinku pomalejší. Já si myslím, že by to vůbec ničemu nevadilo, takže klidně si je vezmeme. To je úplně parády. Já bych vám chtěl ukázat. To je tohle. Kafe, můžeme si vyrobit kafe, super. Tady nemáme žádný nábytek, který by byl rozebíratelný. Tohle byly jenom nějaký ubikace. Tohle je nechutný. Hodiny. S nima teda asi nic moc nevyvedem. Dobře, podíváme se kousíček dál. Tady máme nějaká hnízda. Jo, to je pro případ, že bychom si chtěli udělat oheň. Tohle je prakticky to samý zjevně. Jako dá se to určitě vybrat. Energy bar, jo, já vím, že prostě už mi dochází energie, ale to je v klidu, je. Když tak si tady něco menšího zbodnu. Tam se nedostanem. V autech jsem zatím nikde nic neobjevil, takže mám takovou představu, že tady v autech zatím nic není. Jinak už máme horečku, jo. To je tady hypotermia risk, jo. Už mi to tady opravdu jako leze ve velkým, takže... A horečku už teda aktuálně mám. To už je tady... Ne, to je, aha, to je jenom hypotermie, to ještě není horečka. Já bych tady se ale chtěl dostat... Někam, kde je tady něco důležitějšího, než no to je jedno. Víte co, uděláme si tady teda ohníček. Protože ta hypotermie opravdu není dobrá. Takže narveme to sem. Jaj, a já nemám dost dřeva. Takže tady pokácíme strom. Je vlastně Ečkem. Podnu. Tak, to jsme sebrali, vezmeme si to takhle pěkně sebou. Tak to sem. Kde je? Tady je. Pravý tlačítko, harvest. Potom... Klasicky suroviny, harvestneme tohle, já jsem ten jeden zničil, bohužel. A jdeme to podpálit. Je, já asi nemám sirky. Já nemám sirky, musíme někde najít sirky, protože jsem někde nesebral kůru. Cash money, to se nám úplně nehodí. Jo, tady můžeme to nás to rozebrat, máme z toho plenky. Už jako definitivně není špatný, tak potřebujeme sirky. Tohle je prázdný. Tady nějaká pasta, cash. Tohle taky ne. O, hrnec. Hrnec je dobrý. Vodka, to nám taky úplně nepomůže. Krabice, to je scrap metal, ten taky nechcem. A nějaká rejže, scrap metal, tohle to vypadá na nějakou náplast, tu si sebrat můžem hypoteticky. Mapa. My jsme získali další kousek mapy někde, nejspíš. Tak nevím. Máme tu mapu. A. Zvláštní. Tak to nevím. To jsem zatím ještě nějak nezjistil, k čemu.
Krep metal, ten taky úplně ne. Konvička, to nás nezajímá, tohle je prázdný. Tohle je prázdný a já jsem tím pádem docela v prčicích, protože já nemám čím rozdělat oheň. Já bych na to potřeboval kus kůry. A ten aktuálně nemám. Vypadá, že bych měl tady štěstí a někde tady nějakou kůru našel, ale extrémně o tom pochybuju. Prčic, protože já tím pádem nemám ani svidřík. A na serky jsem měl zatím taky docela smůlu. Tady nemáme nic, jasně, že už mám hypotermii, to je mi úplně jasný. Musíme to tady ještě malinko projet. Já jsem se teda usadil tamhle v tom. To tady. Dá se sem nějak dostat za plot. To bylo reálně docela dobré. Máme nějaký stromečky. To nás úplně netýká. No, takže já tady ještě navíc chcípnu, protože nebudu mít tu skůry. To je právě to, co jsem si měl sebrat někde ještě v tom lese. No, v lese se najde to prostě takový velký kus kůry. A ten velký kus kůry právě jde sebrat a je to pro tyhle potřeby úplně perfektní. Hele, tady je vchod. Tady je vchod a máme tady... Tady nic. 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 Nějaký bankovky, ty se nás opravdu netýkají. Energetický nápoj. Je dobrý. Jo, tohle vypadá jako cvičiště. Cash. Ty to mi neříkejte, že já tady nikde neseženu sirky. To je extrémně nemilé. Plechovka, to taky nic. OK, proběhneme teda tohle. Jestli to tady třeba nebude mít nějaký z vojáků. Když tady třeba sirky asi nebudu, ne, sem ani nebudu chodit, to je ošklivý. Ne. Ne. Krep metal. Potřebujeme spát, jo, jakože můžeme spát v těchto postelích. Oranžáda. Krep metal. Nic. Káva. Antibiotika, ty vzít můžem. Energetická tyčinka, tu bychom taky mohli vzít. Jo, tady můžeme rovnou jednu sníst a budeme mít trošinku víc energie, i když já se tady asi trošku najím víc. MRčko by mohlo být super. No, jak se mi doplnila ta energie teďko. Nějaká flaška, to nechcem. Nechcem, to jsem vybral. Prázdný. To jsem nechtěl. Takže tady opravdu nic. No já tady ještě skapu na blbý sirky. Neskutečné. Rejže. Rejže. Nic. Oranžáda. Rejže. Vodka. Hrnec další. Jak mám máme? Cooking pot, jo. Můžeme mít dva, jako samozřejmě je to potom výhodnější, ale to bych nejdřív musel mít ten oheň. To je toaleťák? Ne. To je nějaká citronáda. Emere. Nějaká limča. Náboje? Že by? Puška. Hustý. Tyčinka. A nikdo z nich nemá sirky normálně.
To je extrémně nemilý. Pičinka. Tak my z tohohle nechceme vážně nic. No tak já budu muset vyrazit někam do nějakého lesíku a najít... najít... nějakou tu kůru. Protože tady není nic a potřebujeme svidřík. Jinak tady definitivně umrzneme. Tak, opí. Můžeme zkusit divočáka. Au. Tak, zabili jsme divočáka. Jako tady zatím je to zabíjení docela jednoduchý, jako oni stojí a dá se tomu uhnout. Já jsem akorát trošku lemera, takže mi to úplně nejde, ale... bo takhle většinou mi to úplně nejde. Dobře, zkusíme to tady tak nějak proběhnout. Jestli někde najdeme, ale tady je takový všemožný binec. Jestli tady najdeme kus... kůry. Jo, já vím, že umírám. A vypadá to podobně jako tyhle ty velký klacky, akorát, že je to menší. Takový placatý. A já si to hrozně pletu s těma trávničkama malinkatejma. Těma kříčkama. Jsou klacíky, ty určitě pozbírám. Typa, tu máme něco. Chceme jenom kousek kůry. Já to na to opravdu zemřu. Jako tahle hra není úplně jednoduchá. Nebo takhle, jako je jednoduchá, ale není jednoduchá. Jako můžete tady prostě zemřít na ledzjakou blbost. Ale zároveň jako pokud máte aspoň ten svidřík, což já jsem teda opravdu nevychytal, já jsem na ně úplně zapomněl. Takže jsem se cestou ani vlastně nějak nedíval. A to se mi teďko tady stane osudným. A já to tady nikde nevidím. Jinak tady máme další houbičky. Tyhle si jdou uvařit, tyhle jdou taky uvařit, ty červený. To muchomůrky, tyhle ty jsou už teďko nevím pořádně na co. Každopádně tyhle jsou proti popáleninám. Aspoň teda jsou tak jako víceméně popsaný, to je tak něco málo. To jsem tady byl zatím schopný vyzjistit. Tady ještě máme pryskyřici. To jsou zase ty houbičky, ty tmavý, jako jedovatý by být. Počkat, ty vlastně jsou jedovatý, tyhle ty tmavý. Ale každopádně, když uvaříte houby, tak zatím, co jsem koukal, tak by jedovatý neměly být žádný, nebo přesně řečeno po uvaření by jedovatý neměly být žádný. Je to vlastně ty hromádky sněhu, to by mě taky zajímalo. Podle mě to taky k něčemu určitě bude, protože díval bych se, kdyby to sem dali jen tak. Tady zatím vždycky něco k něčemu bylo. Ale výhám tady po lesích jak blbec, ale tu kůru jsem tu ještě opravdu neobjevil. Ah! Yes! Tohle je prosím pěkně svidřík, nebo kůra na svidřík. Ten si tady můžeme vyrobit. Craft. A teoreticky bychom si měli být schopni dostat military base, takže potřebujeme někam směr jich. Takže ten směr si tak nějak koukám i pamatuju, což je dobré. Rozděláme oheň a uděláme si nějakou polívku a mělo by to být tak nějak v pohodě. My už teda máme opravdu hypotermii jako jak vyšitou. Podíváme na hodinky, půjde mi to takhle se podívat? Půjde. Jo, vidíte, že mám prostě tu teplotu úplně na nule. Máme poměrně pozdě večer. Je minus 14 stupňů. Jako není to ještě tak hrozný, takže ještě se nechá.
Já jsem teďko přetížený, že jo? Jasně. U sebe tahám. Nějaký maso. Ten scrap metal asi můžeme vyhodit. Ještě jsem těžký. OK, vyhodíme nějaký kosti. Tak úplně všechny jsem vyhodit nechtěl. Dvě si vezmem. Jo, vlastně když jste přetížení, tak do určitý míry ještě jde jakoby chodit, nejde běhat samozřejmě. Zase podobnost Green Hell poměrně jakoby velká. Další divočák, teď ho zabíjet nebudeme. Jako nepotřebujeme reálně. Já tady zkusím někde najít tu ubikaci, ve které jsem se uhnízdil. Tu kuchyň přesně řečeno. Jo, za chvilku tady vidět, že mi dojde kapacita nože, protože samozřejmě i vybavení se postupně ničí. A my to ještě možná přežijeme. Takže ohýnek. Dáme sem nějaký něco, co chceme podpálit. Ideálně to hnízdo. Sem dáme ten svědřík, čím to chceme podpálit. Takže místo svědříku můžete použít sirky. Místo hnízda můžete použít papír a takovéhle záležitosti. Když se sem dáme cooking spot na to místo, takže můžeme sem dát hrnec. Mezerníkem ho naplníme vodou, ona se nám zatím převaří, takže to je v pohodě. Tohle můžeme asi možná rozmlátit, uděláme si z toho plenky. A nám to tady nepřekáží. Tak semhle, na tenhle ten další spot můžeme dát zatím maso. Ono se nám zatím začne přepejkat. OK, tady můžeme, musíme uvařit vajíčka. Uvaříme si vajíčko, hele, ono to jde. Já jsem právě zkoušel vajíčko vařit jako na tomhle, ale to mi úplně nefungovalo. Jak vidíte, to v chvilku potrvá, než se uvaří. Tak můžeme si ještě podívat, jak jsme na tom s teplotou. Teplota stoupá, takže to je dobrý, už teda nemáme tu hypotermii. To jsem nechtěl. Vajíčko uvařený a my ho můžeme sníst. Consume. Jedna sanity navíc a 10 hunger. Jo, ještě vám tady totiž ubejvá postupem doby příčetnost. Takže jako taky pozor na to. Nezapomínejte hlavně do toho ohně přikládat. Já sem teďko přiložím plaňky, protože ty opravdu jako reálně nepotřebujeme. I když teda, no vlastně potřebujeme, protože já bych si teoreticky mohl tady někde udělat domeček. A já bych si udělal domeček z těch planěk. A teda doufám, že toho mám dost. Ten stick, lock, rope, 15. Tyjo, a já nevím, jestli mám dost provazů. 4, 5, 6, 7. Nemám. A provazy jsou tady zase problém, to bych musel někam zase odcestovat. Takže převařená voda, můžeme uvařit možná klidně i to druhý vajíčko, protože jinak je mi to k ničemu. Tady se podíváme sem, maso bude za chvilinku hotový, dáme přepejkat další, zkusíme třeba to rabit zaječí. Tak, výborně, maso máme hotový, upečený. Zkusíme zaječí masíčko, tohle máme teda kančí. Nevím, jestli ty MRčka a podobné věci jdou nějakým způsobem vařit, předpokládám asi úplně, že ne. Nevím, jestli jdou třeba dělat bylinky, jako vyloženě. Taky mohlo být zajímavý. Jo, dáme to jednu sanity a 10 do jídla, takže můžeme sníst. To máme tady pořešený, tady už se nám to postupně taky dělá. Zkusíme ještě schválně, jestli tam jde dát. Aha, tohle ne, to už je vlastně hotový. Můžeme tam zkusit dát tu rýži. Hele, můžeme uvařit rýži. Jo, takže i tohle jde. To je taky dobrý vědět. A zkusíme nějaký bylinky. Jako já stejně potřebuju se nějakým způsobem najíst a nějak se do uzdravit, řekněme. Tohle bude za chvilinku hotový. Za chvilku tam dáme to další kančí. Tak to zabere místa 4, OK. Bohužel, tady to není úplně perfektně nějak vychytaný. Koncium.
O, tak to hodně zasvětila, dokonce dala i spoustu sanity, což je dobře. Dáme tam další sníh a zkusíme nějaký tyhle ty odvary. Protože reálně já absolutně nemám nejmenší ponětí, jak by ty odvary mohly fungovat. Ale a já nevím, proč mi tam ta kytka už nechce jít. Tohle chce víc, tohle dáme, to můžeme vyhodit. Ale to stejně nejde ani vařit. Jo, a sem jsem chtěl dát. Zkusíme tyhle ty neznámé kytky. Aha, takže kytička nejde, jo. Tahle kytička taky nejde. Tahle kytička taky nejde. Bobulky taky nejdou. Tyhle houby ale jo. Ty mám vyzkoušený. Jo, z toho nám vznikne houbová polívka, protože takhle vlastně ty houby můžeme schválně jednu sníst. A vidíme, že nám to přidá 5 hladu a 5 energie, takže ty jsou docela dobrý. Není z toho žádná otrava jídlem, nic takového, je to naprosto ready. Takže tyhle ty takový ty černý, takový ty prohnutý, co rostou, tak ty jsou v pohodě. A možná, když ji tady někde odhodím, tak se nám tady někde ukáže. Jo, tahle to je ona, ona teď je špatně vidět. Ale jo, tahle ta tmavá taková, ona vypadá hrozně nejedle, ale je v pohodě. Ale kvéčko, co pa tu máme? Cabin Fever Risk. A to já nevím právě zase, co to znamená. Jestli prostě nesmím být jakoby v místnosti někde nějak dlouho, anebo jestli to způsobený něčím jiným. Na to jsem ještě nějak nepřišel. Nicméně, tady máme to jídlo, to můžeme sníst. To je ta z těch hub. A teď už víme, že nám to dá 30 vody, 15 hladu, 5 toho. To jsem nechtěl. Tak, dvojklikem to dostanete zpátky do inventáře. My bysme tady čistě teoreticky někde možná i mohli přespat. Nicméně, já bych potřeboval někde získat nějaký klot. S klotem je trošku problém. Protože ten momentálně nějak jako úplně nemáme. Tohle můžeme vyhodit. Kosti můžeme vyhodit. Můžeme vyhodit. Co ještě? Já jsem hrozně těžký, jo. Ty plaňky jsou hrozně těžký sami o sobě. No tak. Zase. Děkuji. A zkusíme někde přespat. Jo, on se to asi nesmí naplnit, ten bar. Ale to jsem taky ještě nějak nevyzkoumal. Každopádně, ohníček už teďko nebude problém rozdělat, to bude v klidu. Jo, tady nám to vede dál, můžeme se tady podívat. Já bych potřeboval ideálně dostat se k nějaký látce, ale tady bohužel prostě jsem s látkou nikde nic neviděl. Teda, že bych našel nějaká lana. Lana by možná byla fajn. Máme tu nějaká hnízda. Tady máme lano. Potřebujeme jich kolik? 15 nebo kolik jsem říkal. Teď už si to přesně nevybavím. Ale máme tady cestu, můžeme klidně podél cesty. Blbý na tom je, že teďko začíná docela jako zima a fujavice. To už jenom vůči teplotě není dobrý, to znamená, že bychom se poměrně brzy museli, nebo že se poměrně brzy budeme muset vrátit zpátky. Já zkusím se trošku nestratit, nebo zkusím se ideálně vůbec nestratit. Další lano. Já už si nepamatuju, kolik jich potřebujem. Jako planky tady nebudou problém, to znamená, že tahle by šla, ale potřebujeme teda 15 lan. A 15 lan je opravdu hodně. 4, 8, 9, 10, no ještě 5. Ještě 5 a to bude ještě síla, protože jinak můžete uvařit i ty zlatý houby úplně v klidu, můžete uvařit i ty červený houby, takový ty muchomurkoidní vyloženě. Ničemu to nevadí, v tu chvíli budou úplně stejně jedlí. To se mi docela osvědčilo. Given fever risk. Já furt nevím, co to znamená. Prostě jako dostanu horečku tím, že budu jako dlouho uvnitř, nebo
Nevím, jak si to mám pobrat. Každopádně jako třeba hnízda, ty tu máte prakticky na každém druhém stromě. Ale ještě se mi třeba nestalo, že bych našel strom, ve kterým by bylo jak hnízdo, tak lano zároveň. Ale my teď, když se vydáme na sever, tak bych teoreticky měl přejít do druhého biomu. Na druhou mapu. Což by možná taky nebylo úplně od věci. Takže podíváme se na to. Já tady pozbírám ještě nějaký větvičky. Těch budeme potřebovat taky ještě víc. Ale tady vidím lesík, paráda. Mapa. Jo, já už bych se měl být v další oblasti. Tohle teda prozkoumanou nemám. Tyhle hromádky taky vůbec netuším, co znamenají. Ještě pořád. Ale tady jsem zase objevil silnici. Ale bych potřeboval spíš nějaký ten les. Tohle to jsou ty rostlinky, které jako mi jako vůbec tady nic jako neříkají, které jsou mi k ničemu. Já se tady začnu chcípat za chvilku na hypotermii samozřejmě. Tady můžeme vzít nějakou tu pryskyřici, ta ničemu nevadí. Ale že se mi třeba ani... Jo, aha, mě to vrací zpátky. No a nakonec proč ne? Já mám celkově jako tendence takhle jako běhat v kruzích. To se mi děje prakticky ve všech hrách. Další hnízdo, to si děláte srandu. Jo, to jsou oni, to jsou ty houby. To jsou ty dobrý, který můžete jíst. Jo, oni jsou takový tmavý, hodně černý. Takový kalichový jakoby. Takže ty si dej i za syrová. Jako třeba nedoporučuju úplně jíst syrová vajíčka nebo prostě cokoliv, co je syrovýho. Kromě třeba opravdu těchhle hub nebo bobulí. Medvěd. To je první medě, který ho tady vidím. Nicméně tady zatím vypadá, že úplně mu nevadím, takže dobře. Tato houba taky nevím k čemu je, ta co tady roste na těch stromech. Jako předpokládám, že zabít medvěda by taky nebyl až tak úplně problém. Ve chvíli, kdy máte už nějaký suroviny, nějaký oštěp, ideálně prostě třeba pár po něm hodit. On dostane jakoby stagger a funguje to prakticky úplně stejně. Já bych tady chtěl vyrobit ještě právě aspoň jeden nějaký ten přístřešek. Abyste to tady viděli taky, ale hele, tady máme lano. Tady není, tady je hnízdo, jasně. Hnízdo. Ještě tuším dvě lana, jestli dobře počítám. Tady máme ten vchod. Hnízdo. Tady není nic. Tohle je špatný. Tohle je špatný. Ještě v takovýhle Sibéry. Tady proběhnu schválně ještě kolem té stanice, jestli náhodou nebudu mít štěstí. Potom na tom vůbec jsme. 4, 8, 12, 13. Tak jsem počítal dobře, bohužel. Jsem tak trochu doufal, že budu mít kliku. Nic. Hnízdo. 14. Ještě jedno. Hnízdo. Hnízdo. Tady není pro změnu vůbec nic. Tady taky ne. Aj ta krajta. Čteme ještě jedno. Výborně. Tak jo.
Teďko. Kde máme... To je vlk. Na sever. Takže někde tamhle, tím směrem. Jakmile to uvidím, tak si vezmeme sekerku, pokácím nějaký strom. Protože budeme zároveň potřebovat ještě dvě plády. Já si to udělám někde u toho ohníčku ideálně. Jo, ty samozřejmě nemůžu běhat, protože jsem už jakoby zatížený. A já jsem... Kde jsem? Jo. Akorát se teďko trošku bojím, že už mi možná vyhasnul oheň. Ne, možná, určitě mi vyhasnul oheň. Takže Kláru necháme tady položenou, to ničemu nevadí. Jasně, uhýnek nám vyhasnul, to znamená, že teď už máme tak maximálně čárkou. Akorát z toho, ale můžeme si to tady začít stavět. Takže baráček. Teďko chceme vycraftit tenhle přístřešek. Já se ho schválně nechám tady takhle venku. Abyste to viděli. A potřebujeme teda jednu kládu, tady dokonce máme hned druhou, tak toho můžeme využít. Aha, tak tenhle strom už neexistuje, ten jsem pokácel. Jo, to je bohužel jedna z chybiček, které tady momentálně jsou. To vlastně něco pokácíte a ono to tady potom jakoby nějak není. Takže potřebujeme styky. Takže tenhle strom už není. My teda pokácíme pár dalších stromů. To klasicky harvestnem. Tak, kláda je tady. Harvest. A... Klacíky, my si budeme muset teda jako harvestnout z tohohle, takže... 2, 4, 6, 8. A zatím je tam můžeme klidně vrazit. Jsem se ztratil. Tak. Takže teďko plenky. Plenky jsem tady odhodil. Protože ty jsem říkal, že nepotřebuju. Takže ty si pěkně narveme zpátky. Já jsem jich měl poměrně hodně, takže to je dobré. Tak, máme tady i nějaký palivový dříví, to se taky hodí. A tady ještě máme jednu plenku. Co je tohle? Jo, čeká mushroom. A plenky se můžeme takhle krásně naházet. Právě spím. Aj, hypotermie. Hypotermie, špatný, jo, ale můžeme se tady přespat. Rovnou se nám uložila hra. Tady, na tomhle místě, by bylo možná dobrý udělat si rovnou i nějaký ohníček. Ohníček si můžeme udělat samozřejmě i venku, tak kraftíme. Dáme si ho třeba někam sem. Máme tady nějaký klacíky, můžeme tady rozebrat ještě nějaký palivový dříví s trochou štěstí. Harvest, harvest, mě to nebude stačit samozřejmě. Takže ještě pokácíme aspoň jeden strom. Protože je mi zima. Aha, tak ten už neexistuje. Tak, zničíme tenhle stromek. Jo, rovnou se mi zničil i... Zničilo i to hnízdo, protože já jsem ho nechtěl vybrat. Harvest. Vrátíme se zpátky, teoreticky by jsem z toho měl mít dostatek styků. Jinak můžeme samozřejmě přikládat jak tohle palivový dříví, tak klasický klacíky. Tak, výborně, to máme hotový. Můžeme použít třeba i ty bankovky, jako podpalovač řekněme, nebo to, co nám umožní ten oheň zapálit. A momentálně už tady krásně sedíme u ohně. Můžeme si sem dát samozřejmě i ten hrnec. Na přepečení momentálně nemáme nic moc, ale mohl by sem tady sníst třeba tady nějaký kus toho masa, toho kančího. Kančí je dobré.
Zdravé zjevně, 5 sanity, 12 energie, 90 hladu, což je úplně nádherný mimochodem. Ale tohle máme sušený. Takže koukám, že se mi tady usušily kitky. Já vůbec nevím, k čemu potom takhle ty sušený kitky jsou. Teoreticky by z toho možná mohli jako jít udělat čaj. Takže já mám z toho chutí to vyzkoušet. Zkusíme takhle sušený kitky. Tyhle ne. Tyhle taky ne. A tyhle taky ne. Consume destroy. Consume destroy. Takže ani semínka z toho nejdou dělat. To je docela zajímavý. Děláme si tady nějaký houbičky, protože teoreticky jako můžem, to ničemu nevadí. Jo, zdraví nám tady docela rapidně vyskočilo. Hypotermie. Jasně jo, že jakože na ní musíme dávat teďko pozor. Já se momentálně zahřívám. Takže jsme na tom docela jako dobře. Tak, můžeme to krásně sníst, jo, vidíte tady 30 vody zároveň, nějaký hlad, úplně ideální záležitost. Jo, a dochází nám tady právě pravo dole, jakoby zdraví, takže to už jsme vlastně prakticky úplně naplno, jsme na tom teďko úplně krásně. Můžeme tam dát něco dalšího, já vás to chutí tohle vyzkoušet. Tušený, sněd jsem to. Vypadá to, že se nic nestalo. Tady hypotermie nám teda postupně jakoby mizí. Že to je dobrý. Že tady tyhle ty kytičky jsou teda jako v pohodě. To se neděje nic. Co tady? Minus 2 sanity, food poisoning. Takže to je jedovatý, to nechcem. Co tohle? To jsme snědli, ale nic se nestalo. OK. Tady můžeme si uvařit ta vajíčka, to jsou stejně nám tady zatím k ničemu. Merečko, to si můžeme tady teoreticky klidně podložit. Prostříčka příhodu. Protože to je takové jakoby největší. Tak maso můžeme odložit. Sem. Teď ještě takhle o kousíček. Nevím, proč to nejde. Ale. A, už. Tohle třídění je hrozný. Je to pravda. To by ještě mohli malinko upravit. Tak podíváme se, jak je na tom oheň jako takovej. Vidíte, že tady poměrně rychle dochází. Máme tady ještě nějaký plenky, takže to můžeme klidně přihodit. Tak uděláme ještě druhý vajíčko, ať se tady toho zbavíme. Houbičky, kytičky, možná bych to udělal radši obráceně. Ale na to jde prohodit, je dobrý. A tím pádem, a bacha, hele. Ups. Takže máme popáleninu, otravu jídlem a hrozí nebezpečí infekce. Takže to máme tak jako zatím malinko, uvidíme, jakým způsobem to půjde dál. Ten food poisoning, já popravdě ani nevím, jako k čemu by to teoreticky tak nějak mohlo být. Nebo co by proti tomu mohlo pomoct, zatím to nemám absolutně vychytaný. Možná bych mohl zkusit sníst živočišní uhlí. Možná bych mohl sežrat antibiotika, možná bych mohl použít bandáž. Vypadá to, že zatím to nějak nepomohlo. Každopádně vypadá to, že teďko jsem docela už jako přehřátý. Podíváme se na to, jo. Jo, prostě už je mi reálně jakoby zjevně horko, nebo jestli to mám takhle ubraný. Těžko říct, kolik vůbec máme stupňů? 19. Minus 19, to je docela solidní klendra dneska. Já jsem teda od ohně poměrně kus. Zajímavě. Každopádně tohle to můžeme sníst taky. Nadáme tam sníh. Pak uděláme houbičky, tady ještě přiložíme znova do ohně, protože nad sebou netaháme zbytečně ty plenky. A ty by nás tady
opravdu akorát nějakým způsobem likvidovali. Máme předělaný, už jenom houbičky, pak už máme jenom jednu a budeme tak nějak ready. A ve chvíli, kdy máme už jakoby takovýhle kempík, to si můžete udělat kdekoliv i venku, jo, akorát ty plenky, plně se udělá vždycky jedna plenka, když rozbijete jednu kládu plus nějaký palivový dříví, hrozně blbě se to schání, ale můžete třeba udělat nějaký klotový nebo něco takového. Takže úplně na klid. A kdybychom chtěli, můžeme si tady zkusit vyrobit schválně, jo, nemůžem, protože nemáme dost lan, jo, ty lana jsou hrozný problém. Takže pasci neuděláme, větší ohniček zatím nemůžem, neumíme. Bidon. Na to potřebujeme ty kůry, s tím já mám tady zatím taky docela problém. Stick rope. Pochodeň. Pochodeň zatím úplně nepotřebujeme. Konspír máme. Fishing hook, tak bych potřeboval zjistit aspoň, kde jsou nějaký místo na rybaření, ale taky by se to určitě vyplatilo. Luk a šípy. Šípy, občas tady najdete nějakou vránu nebo něco takového, s tím máte tři pírka, potřebujete dvě pírka na jeden šíp, bacha na to, jo. Takže, ale jako jsou dobrý, určitě jsou dobrý. Šípy doporučuji používat. Aha, tak popáleně nakoukám, jo, aha, tak to se možná bude takhle dlouho hojit. To je taky možný. Každopádně, vidíme tady nějaký lesík, já bych se tam možná šel podívat. Ještě tak jako na rychlačku, uvidíme, jestli tam něco objevím. Potřeboval bych dva kameny, protože a lano. Potřeboval bych totiž novou sekerku. Tenhle kamene seberu, tenhle jo. No, tak sebereme jich víc. To teda úplně není na škodu. Já bych tu chvíli mohl tím pádem zahodit nůž, který tady mám. Ten už je tady stejně poměrně špatný. Vyrobíme si novej. Tak, pro. A ideálně tady potom ještě najít nějaká ta lana. A pokud by se našla nějaká kůra, bylo by to samozřejmě taky úplně super. Jednak aktuálně, hele, lano. Paráda. Další. Já vůbec ani netuším, jestli se třeba tady zatím nějak obnovujou nebo něco takového. Nicméně bylo by to taky dobrý. Teďko potřebujeme novou sekerku, tam ta už je taková docela jako špatná. Takže to je ta sekerka, co mám na trojce, čtyřce, jo, na čtyřce je pěkná. Takže trojkovou vyhodíme, čtyřkovou dáme sem do trojky. A máme aspoň nějakou lepší výbavu. Bych tady ještě docela rád našel ty tři kůry, ale vzhledem k tomu, jakou jsem měl na ně smůlu doposud, tak docela pochybuju o tom, že se mi to povede, že bychom tady udělali nějaký ten bidon. A předpokládám, že by se do ní asi dávala čistá voda, protože co taky jinýho. Ostatně, když přijdete k vodě, tak tam máte vlastně možnost, vlastně stejně jako v Green Hell, naplnit bidon, nebo prostě naplnit vodou, nebo něco takového. Já jsem měl pocit, že tady slyším nějakou zvěř. Proto jsem zmlknul. Jinak tyhle kytičky, pozor na to, když sníte ty květy tak, jak jsou, tak jsou jedovatý. Ale můžeme ji zkusit uvařit, jestli by náhodou šla, moc tomu nevěřím, ale za pokus by to asi možná stálo, tady jsem něco sebral. Jo, aha, mushroom. OK, tak asi je možná na čase vrátit se na základnu. Přiložit do ohně. Já jsem tady na tom s energií hrozně špatně, takže já bych možná měl taky se trošinku vyspat. Už u toho ohně by asi nebylo špatný, jako když už tak doporučuji spát právě asi u ohně. Takže vám teda asi stejně poměrně rychle dohoří. A pokud nedohoří, tak právě zkusit jen tak jako po kouskách, po chvilinkách přiložit, pak zase jako možná by to tak mohlo fungovat.
Tam je ta základna, už ji vidím. On se samozřejmě zamotal, jak jinak, to bych nebyl já. A zkusíme to ještě obnovit ten oheň a zkusím uvařit tu kytku. Jsem na to zvědavý. Už teda mám jako energii úplně jako hrozně špatně. Hrozně málo. Takže trošku se bojím, jestli tam vůbec doběhnu. Už se mi dokonce stalo, že potom najednou mi prostě zamrzla hra, už jsem byl, měl málo životu, málo všeho, nemohl jsem dělat absolutně nic. Nevím, jestli to byla chyba, anebo jestli to bylo tím, že už jsem byl prostě tak zmrzlej a tak na tom špatně, že hrozí nebezpečí infekce, food poisoning, hele, tak možná se z toho vážně jenom léčím. Oheň můžeme tam teda přiložit, přiložíme tam klasicky teda styky. Protože by byla škoda toho nevyužít. Tohle můžeme sníst. Dáme tam převařit trošku něčeho. A já bych možná mohl zkusit na chvilinku usnout. Oheň hoří. To je dobrý. Energie vzrostla, to je taky dobrý. Kytička nejde. Takže dáme si tady aspoň houbu. Tohle můžeme vyhodit. Nejde to třeba aspoň přiložit? Ne, on je to tady v jídle. Absolutně netuším, co s tím je. Bo k čemu to je? To je prostě nějaký choroš. Já tam musím do toho vlítnout znova. Kdybych nebyl já. Ach jo. Ale prostě takovýmhle způsobem se to dá, pokud máte teda nějaký to palivový dříví. Mimochodem ono to není problém ani normálně, jo. Když tady trochu ještě to necháme. Tady bych měl být teďko v pohodě. Ohýnek by měl být teďko taky docela v pohodě. Zkusíme to ještě. Ubývají nutrienty. Jsem spal opravdu docela dlouho. A? Ale oheň už pomalinku. Pomalinku by začal za chvilku uhasínat. Ale jako dá se, hele, úplně v klidu. Já tady nemám bobulky, tam dát nemůžu, ne? Ne. To nevadí, tak máme tady aspoň vodu, to můžeme vypít i samotnou, jo? To se nic neděje. Jídla pitího je tady, tady úplně spousta, takže já můžu klidně sníst tohle. Můžeme tady klidně vypít tu vodu. Dáme tam novou. No a jsme tady teďko na tom docela v pohodě, léčí se mi ta horečka, léčí se mi ta otrava jídlem. Jo, jakmile se tady doplní ty bary, tak by to mělo být teoreticky v pohodě. Hrozí teda nebezpečí infekce. Já jsem tady nepřišel úplně na způsob, jak by jsem se tady mohl jakoby zkouknout. Tohle je oblečení, které mám momentálně na sobě. Patrně jak dlouho má životnost. Ještě nemáme žádný brýle, žádnou kuklu a nemáme tady nic, nějaká hůlka, těžko říct. Nevím úplně, jak jsou na tom moje staty, jakože staty. Hele, tady máme krásně. Popáleniny sníží maximální množství kondice, snížení kondice a při neošetření může hrozit infekce, horečka, food poisoning, způsobuje horečku, hypotermii, to už tak nějak známe, další efekty jsem tady zatím neměl. Tady máme tu mapu, ale já jsem neobjevil nikde na nic, kde bych se mohl třeba podívat, jak na tom jakoby jsem. Já tady to vlastně mám jen pod tím kvéčkem. Tabulátor. Jo, když to držím, tak se neděje nic. To je jenom klasicky váha. Těžko říct. Těžko říct, nevím. Můžeme se tady ještě tak podívat, ještě jestli tady nejsou nějaký léky, ale myslím si, že jsem tady asi už nikde nic neviděl. Tady to je pasta.
Jako, že by těstoviny? Je to možný. Nějaký bankovky, ty můžeme klidně taky vzít. Oranžáda. Můžeme taky vzít, teď máme když tak nějaký na cesty, nějakou tekutinu. Vodka, předpokládám, že to by bylo dobrý jako podpalovač, protože jinak asi jako vážně nevím. Bobulky tu můžeme klidně nechat. Co máme tady? Nůž, příbor, penkillery. O, nevím, co by mohlo být dobrý, zatím pro mě teda. To je vepřové z rýží. Vložení jídlo. Ono je to těžký, jo, popravdě. Rifle bullet. A to je jenom jedna, mimochodem. Což taky není úplně jako ideální, protože máme jenom jednu jedinou vlastně tu střelu. No, to můžeme možná dát. Nebo ne. Víte, půjčte mi to, já to tady někam odhodím. Máme jednu jedinou střelu. Tak pojď, vyhoď, děkuji. Kosti nepotřebujeme, lana ta si necháme. Naprosto bez pochyby. Kožíšek můžeme taky nechat. Děkuji. Tak, vy zabíráte 6, ty zabíráš 4, ty zabíráš 2. Ty zabíráš 3, takže to se vyjde krásně sem. No, vydal jsme, máme konečně uklizeno. Tady máme nějakou sodovku, tu můžeme taky rovnou sem vzít. Tady není nic moc. Tady jsem to tak nějak vybíral, hele, kalhoty, to jsou vlastně ty samé, co máme. Nechcem, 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 nechcem už. Scrap metal nechcem, co je tohle? Nějaká rejže. Medbull. Energetický nápoj. Medbull. To je dobrý, vzhledem k tomu, že studio je Medgoat, tak ty to upravili docela pěkně, to je hezké. Pasta. Storage. Tady není nic. Blueberry pie. Oh, můžeme rovnou sníst. 30 hladů nám to dalo. Ubralo spíš. Cabin Fever Risk, opět. To je opravdu něco, co já doteďka absolutně netuším, co to může znamenat. Tak, ohýnek nám tady postupně dohořívá. My se tady zase malinko zahřejeme, protože už jsme, pokud se nemýlím, ne, s teplotou jsme na tom furt ještě krásně, ještě pořád jsme zahřátí. Jo, tady nám zmizel stromek, tenhle už je průhledný. On tady vlastně neexistuje. Mě by zajímalo, kde byla ta puška. Ale. Vím ani, že bylo otevřený ten kontejner. Puška, pokud se nemýlím, byla tady. Ne? Tak tady. A, jasný. Rifle, máme ji tu. Teoreticky ji můžeme použít. Máme tady vlastně jeden náboj. Takže případně můžeme. Vystřelit. Já nevím tady, jestli se míří podle té šipečky středový, asi jo, předpokládám. Každopádně máme jednu pušku. Vidovej, nebyl tady náhodou ve skříni rovnou i jeden náboj? To můžeme ostatně podívat. Mám takový pocit, že někde tady jsem nějaký náboj viděl. Ne, to byla ta oranžáda nebo citronáda nebo co to bylo. Dechovka. Kdyby já jsem viděl ten náboj. Kvádrová tyčinka, to je dobrá mimochodem.
To je druhý hrnec. Mimochodem, moc šikovná věc. Hrnec opravdu potřebujete. A? Ne, to je vodka. Aha, tak to se mi zdálo, tak to byla vodka. Takže prostě máme jeden náboj. Než nic jiného, aspoň tohle. Každopádně opravdu doporučuju si aspoň jeden ten hrnec někde splašit. Oni teda by měli být skoro všude. Na každý mapě, co jsem tak odhalil, tak je něco takovýho. Jo, prostě nějaký místečko, prostě kde je... Jak jsem o tom zváhu? Dobře. Kde jsou nějaký suroviny a něco, co se dá použít. Jo, včetně hrnců a nějaký klot a podobné záležitosti. Já si tady vezmu do ruky asi kudlu, ať to tady máme trošku jakoby hezčí výhled. A zkusím přeběhnout na vedlejší území. Já patrně tady už někde zemřu nebo něco takového, stejně začnu novou hru. Potom, jako kdybych to chtěl hrát klasicky, tady je to... Hele, mrtvá vrána, to je přesně to, o čem já mluvím. Mrtvý pták. Z toho právě dostanete pírka nějaký maso. No, když dáváte pozor, tak jich najdete i víc, ale dokonce tady vidím další bark. No a teďko zrovna, když to člověk nepotřebuje, tak na to bude mít štěstí. Můžeme se na to podívat, jo, mám tady tři peříčka. Mám tady tu... kůru. Kdybych měl těch kůr trošinku víc, mohl bych si tady udělat rovnou i nějaký ten bidon. Los, bacha, ten na vás bude útočit zpátky, když na ně budete útočit, ale zabít ho není jako žádný velký problém, jako to si budem. Affliction Cabin Fever Risk. Jakože zmizel. Předpokládám. Horečky se hádám asi taky už zbavujem. Tak tohle můžeme klasicky pozbírat. Máme kompas sever, kde pasme. Jdeme nahoru, tohle nás teda chce nějak vrátit zpátky. Bobulky, tyhle by měly být taky v pohodě. To jsou klasické v podstatě borůvky, pokud se nemýlím. Takže jdu klasicky normálně běžně jíst. A když je sníte, nic moc se vám nestane. A taky vám to teda nic moc nedá, protože jsou to základní bobulky, dá se říct. A jsou tady tak nějak všude. Já se tady budu snažit držet tak nějak směr. Uvidíme, jestli náhodou nedojdu ještě do nějaký osady. Bylo by to docela fajn odhalit toho tady trošinku víc. Aby mě to teda mělo upozornit. Tady mám ještě další bobulky, ty můžeme samozřejmě sebrat. Já se tady, když tak vezmu ještě něco k jídlu. Protože můžem. Jo, tady můžeme. A tak máme otravu jídlem. Takže tyhle ty bobulky jsou teda k ničemu. Jo, food poisoning, zase mi to jde od začátku. Opálenina, ta se teda hojí velmi pomalu. Horečka taky, samozřejmě chtělo by to spát, já jako skoro vůbec nespím, takže... Tam, když si rozděláte oheň, budete potom postupně přikládat, tak by to mělo být na klid, co vypadalo, jako by to byl nějaký had. Že by to mělo být dobrý, já jsem si ale chtěl vzít něco, co by mi dalo více energie. Painkillery, ale můžeme si je dát. Jo, je to trošku zbytečný, ale... Prostě víte co. Pasta, kafe, hele, výborně energie. Potřebujem. Ale mě to pomohlo na tu horečku, možná i na ty popáleniny to pomohlo, ty painkillery. To je dobrý. Takže to se mi líbí. Tady budeme pokračovat dál po cestě, měl by se mít pořád směr sever, víceméně. Ale tamhle... To jsou šutry. Jo, to jsou šutry. To se nás úplně netýká. Že blbý na tom je, že já tady můžu běžet přímo vedle nějakého něčeho.
A já to neuvidím. Každopádně mapa... Moment, mapa. To by mohlo být vlastně v poznámkách. Ne, tak ne. Nebo nemáme tu třeba, že by se nám odhalil nějaký recept? Vypadá to taky úplně, že ne. Pasti. Nic, tady máme nějaký bylinky. Tady, že to dává kalorie a vodu. Tady, že to dává kalorie, tahle. Tohle, že otráví, to už máme jako napsaný. Tohle. Ty viral. Aha, to je jako, že to je možná nějaký přírodní antibiotikum. Tohle. Antiinflamatory, to bez něco, co by mělo znamenat popravdě. No, aspoň přestala ta fujavice. Tak tady jsme na tom docela fajn. Uvidíme tady nějakou vesničku, já bych sem chtěl vesničku, potřebuji vesničku, vyžaduji vesničku. Vyžaduji něco. Protože jinak by to tady bylo poměrně nudné, vy se samozřejmě podle té mapy úplně orientovat nemusíte. Ten ostrov je opravdu velký a tím velký, já už teďka nevím kolik psali, ale mám takový pocit, že je asi 1000 km². Což je dost. No, já jsem tady prošel malinkatý kousek, když si vemu, já jsem se dostal někde odsud, zhruba, někam sem, za celou tu dobu. A teďko tady běhám docela jak smyslu zbavený. Samozřejmě tady možná pozbírám nějaký větvičky, to je jasný, ale... Jo, chtělo by to nějakou vesničku, nějaký baráčky. Samozřejmě vidím kulový, vidím tady akorát stromy. A nikde jinak ani živáčka. No tak živáčka tady nepotkám, já tady jedu single player. A určitě v multiplayeru by to šlo, jeden by šel někam na nějakou výpravu pro nějaký suroviny, další by se doma staral o oheň. Případně prostě by sbíral nějaký obulky, mohl by prostě vařit nebo tak něco, pak by se to otočilo. Těch možností je tady samozřejmě spousta. Lov je tady poměrně snadný, ale tenhle stejně teďko třeba zády. To znamená, když si vemu oštěp, mohl bych samozřejmě ten oštěp hodit, stejně jako v Green Hell, funguje to úplně stejně. Mohl by sem se přikrčit. Nemusím, jen tak mimochodem. Aha, tak musím. Tak, on tady dělá, že mě nevidí. Každopádně teď už to má spočítaný, protože... Už nestihne nic. Už jsem ho tady prostě akorát vybil. Harvestnem. Protože můžem. Jen teda ten kožíšek je tady vyzobrazený, tak jak je vyzobrazený. Naštěstí já se tady úplně neničím. Nebo nezašpiňuju. Zvěřina. Tady mám nějaký neznámý bobulky. Ještě nějaký úplně jiný. Bílý. A? Tak bílý jsou dobrý, modrý jsou špatný, bílý jsou dobrý. OK. A máme tady... No to koukám, bere... Jenom on malinko víc místa, než ta králičí kůže. Hypoteticky k něčemu to určitě bude použitelný. Zatím nemám nejmenší ponětí k čemu. Určitě se z toho budou třeba časem vyrábět nějaký oblečení, nebo se tím třeba bude zateplovat nějaký baráček. Něco takového. Zatím to ještě nemám odhalený. To znamená, že třeba ve chvíli, kdybych měl u sebe dost kamení. Hele, rybářská osada, tamhle je letiště, takže můžeme možná dorazit k rybářské osadě, to by se mi docela hodilo. A mám tady... Ah.
To byly ty antibiotika, pokud se nemýlím, tahle kytička. Tak, mělo by to malinko pomoct. Mně se tady teďko něco odhalilo. Tady nevidím nic. Já jsem trošku doufal, že tu něco bude, ale... Vypadá to, že ne. Nějaký kempík, jakože něco takového. Každopádně na druhou stranu bude rybářský spot. A rybářský spot je docela super, protože my si můžeme teď v inventáři, tady máme nějaké kosti, kosti harvestnem, máme z toho háčky, ve chvíli, kdy máme háčky, máme nějaká lana, tak si můžeme vyrobit tady rybářský tuhle blbost. Jop, tohle. Tohle liška. Liška se dá taky zabít, poměrně snadno, samozřejmě liška se bude bránit. Ale jinak to není nic tak jako příšernýho. Útočit by na mě teoreticky neměla, pokud se nemýlím. A kdyby taky, když ta zkusíme zdrhnout. Já vím, že tenhle díl bude možná zbytečně dlouhej. Zbytečně, to je otázka. Hypotermia risk. Co tady máme? To znamená, že budeme potřebovat... Nějaký dřevo. Dělat si někde ohníček, ale já si nebudu dělat ohníček, dokud nedorazím do té rybářské osádky. Ale tady máme nějaký dřevo. Tik, tik, tik. Vidím stromy vpředu. Tam hodně daleko vidím taky stromy. A vidím možná asi vodu. Mám takový pocit, že jsem viděl vodu. Já tady zkusím ještě něco sníst. Koncium, koncium. Jsem doufal, že mi to dodá trochu energie, ale bohužel nic moc. Ubývá mi sanity, protože je mi zima. Je mi zima, je to bezútěšný, takže pozor na to. Mimochodem ten efekt té sanity je tady relativně podobný, jako byl v Green Hell. S tím, že tady vám nezačnou běhat domorodci, ale budou kolem vás kroužit vlci a je to takový, jako je to hezký, vypadá to fakt na pohled hezky. Ale upřímně nechcete se úplně do té fáze dostat, protože... To je známka toho, že brzo asi patrně zemřete, takže asi tak. Ty, jak daleko může být ta rybářská osada? Já tenhle vidím ještě nějaký stromky. Tam se v mlze rýsujou další stromy. A jako hodil by se nějaký rozcestník. Já bych to opravdu rád zakončil nějakým nálezem. Nebo tím, že bych vám mohl aspoň něco ukázat. Tam je nad něčím blízká sluníčko. Vypadá vážně, jako by tam mohla být voda. Dobře, sejdeme z cesty. No, to, že je někde cesta, ještě neznamená, že to tam... Že to někam vede. Naštěstí ta stamina se tady obnovuje poměrně rychle. A podíváme si jenom tady kousek do toho údolí, jestli tam náhodou něco nebude. A pokud tam někde bude voda, což by bylo fajn, tak bychom zkusili něco ulovit. Já totiž trošku očekávám, jestli to nebude něco podobného, jako třeba bylo v Long Dark. Nedá se tohle nějak rozhrabat? Vypadá to, že to nějak neinteraguje.
potřeboval nějakou energii a vůbec nevím čím. Pranžáda, MRčko. Hele, výborně. Výborně, aspoň troška energie, to se hodí. Hele, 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 hele to. To vypadá na vodu. Vypadá to na vodu a vypadá to na mlhu. Tím rozdílem, že tahle voda je asi ten oceán. To znamená, že rybářská osada tady asi úplně nebude. Jo, máme tady... Tyjo. Je tady kůly, je tady nějaká... Nějaký jakoby mokřad, řekněme. Nebo nějaká břečka, tady už je přímo voda. Jinak vodu můžete samozřejmě klasicky... Potom si tady naplnit, jako na nějaký kontejner. Já tady teďko nemám nic, jako prachovku použít nemůžeme prázdnou. Bidon nemám, ale kdybyste měli bidon, tak tímhle způsobem právě jde použít. Ono vám to tam v podstatě nabídne, akorát já jsem trošku chtěl vám ukázat nějaký ten fishing spot, ale obávám se, že tady asi nic takového neuvidím. Každopádně je to takový první ukázání téhle hry. Já tady zkusím ještě něco málo vykoumat, co by se tady dalo dělat. Když máte štěstí, že vás to hodí do nějaké vesničky, tak máte aspoň nějaký klot a takovýhle suroviny, ke kterým já jsem tady moc přístup neměl. Nicméně ta mapa je opravdu velká a dá se toho tady dělat opravdu hodně. Takže asi tím bych to dneska ukončil, takže pokud se video líbilo, určitě palec nahoru, jestli nemáte, dejte odběr, určitě pište komentáře a někdy příště.